První turnaj druhého ročníku BBL Firotur Low Game se zcela určitě vydařil. Hráčům jen malou chvilku trvalo přepnout do opačného herního módu, tedy srazit co nejméně kuželek. Ten, kdo dal v prvním hodu žlábek, nekompromisně se mu zapsal strike, kdo naopak srazil jednu kuželku, což je ideální stav, a v druhém opět jednu, mohl se radovat. Pokud ale nesrazil v druhém hodu nic, dohodil a nebo koule projela žlábkem, zapisoval se do hoz. To byla zkrácená informace pro ty, kteří se s Low Game ještě nesetkali. Jak se hráčům dařilo, si přečtete v článku, takže aby se informace nedablovaly, přejdeme na to, na co čekala drtivá většina všech zúčastněných, a to, kdo získá za svůj kvalifikační výkon bez toho, jak se umístil, 15 000 na dovolenou s generálním partnerem turnaje cestovní kanceláří Firotour. No a kdo do chomutovského Strikelandu nedorazil z jakéhokoliv důvodu, tak vězte, že 15 000 získala jedna z nejmladších účastnic. Je to holčička. Je to juniorka. A Anička Ondráčková to není. Ale když vám řeknu, že je to holčička, z rodiny loňského vítěze. Je to Kačenka Trpinová! Loňský vyhrál! Kačka, Lepo, Kačenka! Kam bys si chtěla jet? Tak třeba do Chorvatska. Do Chorvatska jezdí každý, ale tam je to vlastně dobrý, že jo? Jo, je to tam dobrý. Hele, a co říkáš tomu, že loni, když tady byla BBL Firotour Low Game, tak vyhrál Tačka a teď ty, to je trošku zvláštní, ne? To je divný, ne? Ani ne. 25. srpna tak je další Firotour Low Game, kde bude zase 15 000 od Firotouru, tak přijedete, abyste měli dovču už za 45 000 dohromady. No tak uvidíme, jak bude čas. Ale bylo by to fajn, ne? Bylo. Hodilo by se ještě jeden voucher? Hodilo. Jo, ve vší skromnosti. A teď, když jsi vyhrála, tak máš ráda Firotour? Jo. No tak jo, tak to je všechno. No tak zkuste to 25. srpna, zkuste to krepindlům, tomu gengu, co to tady vybírá, tak jim to přijďte překazit. Ani ostatní hráči samozřejmě neodešli s prázdnou. Jak je dobrým zvykem na všech BBL turnajích, každý hráč si za svůj start odnesl cenu, kterou si sám vybral, ať to bylo něco v tekutém stavu a nebo něco praktického. Část kvalifikace sledovala i zástupkyně Firotouru Petra Kubínková, která přinesla pro hráče velmi pozitivní informace, co se týče Low Game příští rok. Když máme druhý ročník, tak by bylo fajn třeba navázat na tu tradici prvního, druhého ročníku. Myslíte si, že byste s náma šli i do třetího ročníku? Já jsem pro, určitě půjdeme. A to je slovo do pranice. Každopádně za měsíc a kousek 25. srpna hrajeme další BBL Firotour Low Game a sám jsem zvědavý, kdo si ze srpnového turnaje odnese dalších 15 000 na dovolenou s Firotourem. Jestli to bude zase někdo od krepindlů, kteří by měli samozřejmě dorazit, tak to už opravdu nevím. Ale pojďme zpátky k vlastnímu turnaji. Semifinále bylo úžasně vyrovnané a i já, jako špičkový hráč Low Game, bych měl možná problémy s postupem do finálové šestnáctky. Vítězství si nakonec odnesl Ondra Haligr a podívejte se na rozhovor s tímto skromným hráčem, který opravdu nezapře klan Hujerů. Nenašel si žádný soupeř, vyhrál jsem kvalifikaci, semifinále v pohodě a finále, jako to už byla jenom formalita, jako naprosto bez soupeře dneska, jako doufám, že příště přijde někdo zajímavější.
Tak já nevím, až se všichni podívají na výsledky, tak zase tak jednoznačný to nebylo, protože to bylo o pár kuželek, ale zase je dobrý, že takhle má mluvit správnej jako vítěz, jako nepřipouštět si to, že to bylo o kousek, že to bylo o prsa nebo něco, takže jako spokojenost. Jo, jako bylo to pod kontrolou celou dobu, jako vůbec jsem já jak nezaváhal, jako viděl jsem, že si jdu pro to vítězství dneska, no a tak se taky stalo, jako... Je to tak, když jsem viděl, když mu tam ulítnul strike anebo dohost, tak Ondra to tady málem rozkopal, ale byl jinak úplně v klidu. Ondro, low game, tak to je prostě taková hra, že tam musíš dát všechno, umění, psychika, úplně všechno. Docela fajn adrenalin. Hele, rozhodně, jo, jako tady se ukážou ty hráči a je vidět, je tady dobrý, že jo, a to jsem tady akorát já, takže jako, co chceš tomu říct? Tak je vidět, že klan Hujerů jako nesklame, to je jako ten kdysi bývalý nejlepší z nás, taťka, tady Ondřej Petr, tak ten ani nepřijel. Proč nepřijel vůbec? Ale bolí ho záda a hlavně to nechtěl zase vyhrát, jo, znovu. Ne. Teda je fakt, že jsem tady já, jako, takže jako by stejně neměl šanci, ale... Dobrá. Mě dojímá ta skromnost tady, Ondřej. Tak a to je všechno. Velký dík patří cestovní kanceláři Firotour, Františkovi Kubíkovi a jeho týmu Strikelandu za špičkový servis, který je nám poskytován celoročně, a samozřejmě vám hráčům, kteří BBO turnaje navštěvujete. We'll be right back.